Vítám vás u 142. Fight Clubu serveru Games.cz, ve kterém, jak vy, kteří se díváte právě teď na video nebo na náš stream, vidíte, máme jednoho tajemného hosta, který teda je vidět z části a podle toho asi poznáte, kdo to je. Je to člověk, který se nevede ani do záběru naší širokouhlé kamery. Martine, mohl bys to jít trošku upravit, možná ten záběr? Ne, on se si posune trošku. Je to Karel Drda. Ahoj Karle, to bylo to jako kouzelnický. Jako. Vedle tebe sedí Lukáš Macura. Čau Lukáši. Ahoj. Který je tady především kvůli tomu, že zase vydal hru. A bude nám povídat... Nevydal ještě. Ještě ne? Ale takže to vlastně nám ji ukážeš, no, ty bláho, to bude úžasný. To je exkluzivní world premiér. No. To musíme dát do titulku k tomu Fight Clubu potom. No, určitě. Tak. Martin Bach. Čau. A já, Pavel Dobrovský, který to budu tak nějak moderovat, jak jen to půjde tady s pánama oběma. Dneska si budeme povídat o spoustě věcí, protože se toho hodně stalo. Kromě Lukášovy hry si popovídáme o Armě 3, která nám dělala takový trošku alotria, potom o id Softu a Johnu Carmackovi, který teď měl takovou pěknou řeč na QuakeConu, potom o Everquestu Next, to je tady pro Karla bitevní pole, aspoň co tvrdil. A nakonec možná, jestli bude čas, si probereme, jak by vlastně měla vypadat ta ideální hra pro mobilní platformy, protože vy jste, pánové, takový, že se tomu hodně věnujete. Ale ještě předtím, než se k tomu všemu dostaneme, tak Martin tady pro vás připravil něco o našem šéfredaktorovi. Ne, tak stala se taková záležitost, která se stává zhruba tak jednou za 5 až 10 let, a sice, že Petr Poláček odjel na dovolenou. To je samozřejmě kec, ne? On je jako na chodově v paneláku a tvrdí, ne, že ne, opravdu je na dovolený. A dokonce právě, nebo pokud teda náhodou... Dostal jsem od něj fotku... No právě, a to je právě to, co vám, chci ukázat. Petr se jal na Facebook házet fotky ze svojí dovolený, takže my jsme tady udělali takovou malou fotogalerii. Tady vidíte, na jakých atraktivních místech se... Já viděl jenom těch 100 křížů, nebo? Na jakých atraktivních místech se Petr pohybuje. To je někde v Brně, tuto ne? Pán, který si fotí umělé letadlo. Pak tady tohle vypadá hodně dobře. Mostecká uhelná pán. Myslíš, že to je na Chodově? Tohle je na Chodově všechno. Kunratinský les. No, pak tady něco... No, tohle to je jeho přítel. Tak jako byl za Přibáním doma, no, na návštěvě. Jsem se neuhlídal. No, takže tohle jsou fotky z Petrovy dovolený. Myslím si, krásný. Že to je krásný, ale to je hrozně dobře, že Petr je na dovolený, že se tak jako vyčistí předtím, než začne Gamescom. Hele, Lukáši, to, že máš logo Fight Clubu na iPhoneu, neznamená. Než bude Gamescom a než nadejde ten masakr i na GDCčku. Martine, je tady něco jiného, co by si rád sdělil svým národům o Games.cz nebo o Levelu? Asi ne. Ne? Ne, takže ne. Můžeme přeskočit rovnou. Úplně. Dobře, tak v tom případě vlítneme na to první. To znamená Lukášova nová hra, respektive hra studia Cinemax. Lukáš byl tak laskav, že zapojil svůj iPhone do naší televize a vlastně nám ukáže takový let's play svojí hry. Takže Lukáši, asi bez nějakého dlouhého úvodu, pojďme se podívat na tak to, jak to vypadá. Tak já bych teda řekl nejdřív úvod. Ne, pojďme se podívat na to, jak to vypadá, a potom se ne, já bych řekl ten úvod. Pojďme. Tak jak teda? Tak si zahraj. Takže já bych řekl nejdřív ten úvod. Aby bylo jasný, o co se jedná, tak no, jedná se teda o novou hru pro iPhony a iPady. Tentokrát jsme nepátrali po žádný retro klasice, ale řekli jsme si, že zkusíme inovovat jeden z velmi rozšířených žánrů, který jako je na telefonech, a to je vlastně žánr Spoj 3. A udělali jsme revoluční hru, která teďka čeká u Apple na schválení. Opravdu si myslíme, že je revoluční, protože jsme spojili klasický Spoj 3, ale přišlo nám, že už jako jsou lidi unavený z toho prohazování těch prvků neustálého, takže to ta hra dělá za ně jako sama. Se ty prvky měnějí. Přidali jsme další typicky jako český prvek, a to je velmi oblíbená jako postřehová hra, která už tady je prostě z řadu let, to ještě snad ani nebyly počítače. Byla ve videostopu. To znamená, že jedním tlačítkem zastavuješ, když máš... Tam, to je vlastně jako tam bylo první Spoj 3, že jo? To žádnej Bejeweled ještě neexistoval. Nevím, Tetris, jako jak na tom, jestli byl dřív nebo později, ale ten videostop, že jo, tam šlo o to zastavit 3 symboly vedle sebe. Tak z toho jsme vyšli. Možná nějaký takový ty automaty, ne? Jak tam lítaly ty citrony. No, citrony, no. Tak ty byly dřív ještě. Takže jsme tohle spojili a vytvořili jsme novou hru. Už to pustíš. Kterou vám teda teď ukážu, já to vůbec nechápu. Jako. Jak se to jmenuje? Ještě si mohl asi jmenuje se to Hexy, protože... To jako Hexen. Protože se to odehrává ne na klasický jako čtvercový mřížce, ale prostě základem jsou hexy, že jsou jako lepší, že jo, než nějaký prostě trapný jako šachovnice, jako pravouhlí. Ty technologie. Můžeš to komentovat? No, něco k tomu říkej. Jo, takže takhle jako tam padají symboly a mají různé barvy a postupně se pak ty dlaždice překlápějí. Když člověk jako má dost času, tak si může ty, který už nechce, aby se mu hejbali, přišroubovat a pak je dole tlačítkem odmáčkne a samozřejmě čím víc stejných jako odmáčkne, tím je větší jako bonus a tím je větší skóre. Takže to je prostě ten základ je strašně jednoduchý. Máš nějaký investigativní Já jsem konsternován. Takže ty jako sázíš, jo, oni padají vlastně. Oni padají a překlápějí se a ty je můžeš jako tím šroubkem fixovat. A samozřejmě je na tobě zvážit, jestli se... nahoře, tak už ti přestanou padat? Tak ti přestanou padat. To si první, kdo na to přišel sám, aniž by mu to Lukáš řekl. Jseš výrazně chytřejší než Karel a Pavel. Ta hra je, jsme vlastně jakoby šli s tím, že musí být strašně jednoduchá na to začít jí hrát, ale zároveň bude strašně těžký jako v ní být nejlepší, protože už jenom těch strategií, který může člověk zvolit, je spousta, že jo? Nabízí se, mám čekat, až se celá plocha vybarví jednou barvou, nebo mám jakmile jsou první tři vedle sebe, tak je jako odmáčknout. Takže... Popal si to, no. No tak to. Jako nikdo... Tak ty děláš marketing, tak ty snad víš, že když si něco nepochválíš sám, tak to za tebe nikdo neudělá. To je pravda. No, tak. Vy jste to dělali nějak rychle, ne? Tady o tom byla taková debata na Twitteru. No, tak... Mí dva fanoušci, tak jeden typoval, že to bude trvat 7 let, druhý, že to bude trvat 8 let. V skutečnosti jsme tu hru udělali za měsíc. No, což... Jsou tam netopíři? Netopír, počkej. Dá se nám složit z těch dlaždic tvar netopíra? Že tam je ještě jakoby další taková věc, že vlastně z těch dlaždic se dají skládat jakoby takový jako větší tvary, který tam hráč hledá a těch tvarů je tam 60, který se dají najít. Taková kachlíková. Vy kdybyste k té hře dali legendu, že si tuhle hru hraje pilot vrtulníčku v Gyru, tak je to základ pro nějaký univerzum, který můžete postupně budovat. Jo? Jako to univerzum máme. Jo? Má to příběh. Má to příběh, který není ve hře, který se bude vyprávět jakoby stranou hry. Takže pravidelnýma updatama. Jako, je to 12 stránek román. Je to totiž jako celý to vzešlo z takového jako deviceu z budoucnosti, nebo z jiné planety vlastně je to, kde se to používá jako zámek. To znamená, že jakoby těma mečema se to odemyká a jedna velmi krásná, upozorňuji, velmi krásná dívka má určitou část jako zamčenou právě tady tím speciálním zámkem. Je vidět, že příjmení Macura přitahuje vůbec povahy prostě tohoto typu. Všimněte si toho, přátelé. Já už prostě... No. To by si vlastně mohlo jako vysvětlit, no, do jaký míry se nějak podílíš na Jumbulce a tady na těch věcech. Já nevím, já myslím, že už se o tom napsalo dost, prostě základ je temnej plnovous. Jako. Včera o tom psali na Mediaguru, no. Ty si přitáhneš... Že Macura pod temným plnovousem a nikdo neví, jestli chce pomáhat nebo škodit. Programoval si i v Itálii. Macura vždycky pomáhat. Jako, jo. Programoval v Itálii, no. Takže já se vrátím k tomu, co tady říkal Martin, že nějak proběhly humory na téma, za jak dlouho to děláte. Ty jsi říkal, že jste to udělali za měsíc. Za měsíc, no, přesně měsíc. Což je jako takový hezký, že bych skoro řekl, jako hurá, v Cinemaxu se rozhodli jít jako tou cestou vydávat každý měsíc novou hru, třeba takhle jednoduchou, prostě, ale chrli to. Ne, tak já už jsem to říkal jako na při mnoha různých příležitostech, že vlastně ten iOS je taková jako loterie. A my jsme se rozhodli, že pro iOS budeme zatím dělat spíš jako menší projekty. Takže to budou vždycky projekty ideálně, jakoby, který zaberou měsíc až dva a chceme dělat... A jednoho programátora, který je zároveň grafikem. Ne. Tady jako zároveň tím nechceme jakoby zatěžovat zbytek jako týmu a lidí, kteří pro nás dělají, takže ty hry děláme společně s Markem, se společníkem sami. To znamená, že jakoby ten měsíc jako si tam kutíme hru a... A co dělá zbytek týmu, prosím tě? Tak ten dělá na jiných projektech teďka zejména na tom dungeonu pro 3DS. Že? To je jakoby náš takový ten hlavní projekt, na kterém už se dělá 7-8 let. Netopíři. Já ten váš kutloch znám, jak vás prostě tohle napadlo, že prostě to bude zrovna tohle. Tam sedíte a prostě vzpomínáte na to, co jste dělali jako děti, evokuje se vám prostě lecos a pak prostě najednou uděláme hexa prostě. No ne, tak jako, že jo, prostě na tom iOSu je těch produktů strašně moc, takže máš na výběr, buď jako uděláš klon něčeho, co už jako tady prostě bylo milionkrát, anebo se snažíš vymyslet, byť jako z nějakého základu jako známýho, něco jako novýho, nějakou inovaci, no, takže tak. Vy máte ještě jednu novinku, ne? Jo, a pak máme teda ještě jednu... To vypadá, jak je to takový nepřipravený. Tady to jako počkejte, aby se to nevypínalo. A právě jak si jako to poplet, jo. Ty jsi vlastně to ani nevěděl, že to pleteš, ale poplet to. Tak tahle hra Hexy ještě nevyšel, ten je teďka na schválení, ale dneska... To je jako docela ostrý, veď? To je jako sázka, jestli to vůbec schválí. Já ty šroubky, já být Apple, tak kvůli těm šroubkům to pošlu do hajzlu celý. Tam nejsou jako... Jo, tam nejsou flipsácký šroubky, tam jsou jako takový ty hvězdičky, že, který používá Apple, že to je všechno v pořádku. Ne. To je pod kontrolou. Ne, já bych to nebral. Ještě teda řeknu k Hexímu jednu věc, ještě na kterou jsem zapomněl. Jsme během toho dlouhého vývoje zjistili jako šílenou věc. Ono jako, není to jako nic překvapivého, jo, ale se spousta lidí, teda zejména mužů, protože žen se to prakticky netýká, tak 10% mužů je barvoslepých. Jsme dali na test tady tu hru jednomu známému. To je jako fakt. To je jako fakt. A on nám poslal screenshot, kde byly prostě ty hexy a napsal nám, že jako tady to vidí jako, že tady nerozezná, že tady to je jako plocha a že mu jí to jako vlastně neuznalo. A my jsme zjistili, že jsou to jako žlutý a zelený, tak jsme během toho dlouhého vývoje ještě dělali jako velký jako výzkum, jak to teda je s tou barvoslepostí. To potom prodáváte dál? Tady, zjistili jsme, že existují 3 základní druhy barvosleposti. To když se podíváte, jako, co ty lidi jako vidějí, teda, nebo spíš jako nevidějí. A to já s tebou souhlasím. Ale můžeš tady na telefonu otevřít kalendář a říkat, kdy jste přesně co, v jakou fázi během těch 4 týdnů dělali a zjistili? Protože to znamená, jak dlouho jste se zabývali barvoslepostí? Prostě asi 2 dny jsme to řešili. No, takže to je prostě vlastně 10%. No ne, ale co říkal Lukáš, když si nechal... Protože je to kvůli 10% jako zák... Tak to je neuvěřitelný, co lidi jsou schopní vidět, jako jak jsou deformuje. My jsme prostě obětí oftalmologického biznisu, který ovlivňuje prostě ten herní. Jo? No a teď se na to podívej, Nintendo udělalo celou konzoli, kterou asi 20% lidí nevidí, ty vole, jen to taky uprdele, ty vole. A nám to právě uprdele není. Proto je v optionech možnost nastavení jako barvoslepýho schématu, takzvaně. Vyjde hra v brailově písmu? To vyjde jako update, ale bedrahej, protože tam se mám vyměnit ten displej, takže to nebude úplně tak jednoduchý. A takže tam jsou vybrané barvy, protože tam nejde o to, že ten, kdo je barvoslepej, že by viděl černobíle, jo. To je možná, jako si někdo myslí, že jako to. Ale on prostě některé barvy vidí jinak, některé barvy nevidí vůbec. No, přitul se k němu trochu, nejseš tam vidět. Ale zase jako... Ještě jenom se ho zahraba v Itálii na pláži. No. A v plavkách oblečených na ruby. Takže potom existuje, tím se zabýval nějaký Japonec, to jsme jako objevili, že obrovský výzkum, jak vytipovat barvy, které jsou od sebe jako rozpoznatelný při všech jako těch vadách, protože každá ta vada prostě někdo jako nerozpozná, nevím, zelenou od červený, někdo modrou od žlutý. Takže jakoby najít jako průsečík a vybrat ty barvy tak, aby všichni barvoslepí byli schopní jako rozpoznat je od sebe. Jakou máš teda, jak nepoznáš modrou od žlutý? Mně se líbí, jak Lukáš o tom... A říkáš, modrou moč, já jsem šlechtic, jako jo, nebo... To by bylo hezky, mně se líbí, jak Lukáš o tomhle mluví víc než o té hře? To co v tom si nemyslíte? Vás prostě děláte. Přesně vás nadchlo tohle, to... To je fakt. To je zajímavý, ne? To je zajímavý, jako, no, jako už jenom to zajímavý, jako že když by si udělal nějaký speciální filtr, abys viděl tak, jak vidí prostě někdo z těch 10%, tak ten svět jako vypadá asi jako strašně zajímavě, jo. Ale zároveň některé ty hry, které jsou barevné, můžou vypadat prostě příšerně, že jo? A je možný, nějaký... že jako i část recenzentů je barvoslepá. Jo, takhle jste, tímhle směrem počkej, ty to vedeš. Počkej, nech mě trvuje. Že část recenzentů je barvoslepá. Takže pak jako řeknou, ta grafika je nějaká divná, protože jim to tam nějak splývá. Ono je to sice jako výrazně, že ty barvoslepí lidi, jako čím jsou saturovanější ty barvy, tak s nimi mají větší problém. No, což jako prostě jsou takové věci, já nevím, kolik vývojářů se tím jako zabývá. Takže JD vidí jednu barvu vlastně. Černou. Černou. Takže jako teď by se měli vydávat ještě novinářům nějaký jako průkazky, že vidí správně jako barevně, že můžou vykonávat. Ale já si jako myslím, že jako, kdybych jako měl médium herní, tak bych určitě ten test jako dělal. Jo. Ono už jako možná by bylo dobrý udělat test, jestli ten člověk vidí 3D. Zůstaň u her. Zůstaň u her. Ale tak to, jestli vidíš 3D, si uvědomuješ, ne? Tady je problém, že oni jsou barvoslepí a nevědí o tom. Ne, vědějí o tom. Jako ty lidi o tom vědějí. No. Tak jako... jak vidíš 3D nebo nevidíš? Protože ti řeknou, že na semaforu je ta barva jedna, akorát se hejbe, že jo? Jsou teda takový ty, který vlezou na přechodu do vozovky, že jo, a sejme auto, protože... Proto jsou tam ty ťukance, ty klikance. Tamhle někdo píše, že se mu plete zelená a hnědá, tak to nechci vůbec zacházet do toho. Ale jako Karel tady tím zároveň ukazuje, jak má skvělý zrak, ty vole. Prostě, vidí, ty vole, na 3 metry. Tady se někomu plete zelená a hnědá. Vylezeš před barák a řekneš, kdo mi podělal trávník, prostě. Lukáši. Díky. No, jo, ne, ještě právě, k tomu jsme se ještě nedostali, že jo? Nejsem si úplně tak jistý, zkus to. Kolik je teďka hodin? No, už přetahuješ, už přetejkáš. Je 5? No, do basketbalu. Řekněme, že je 5? Nebo kolik je? Já nevím, se podívej na svýho iPhone. Řekneme mu to. No, řekněte, kolik je. 16:40. No, takže za 2 hodiny a 20 minut vyjde Inquisitor na Steamu. Takže dneska máme ještě jako release. Je to krásný, gratuluju. A to vlastně je taky jako premiéra, protože jsme to ještě neoznámili nikde. Takže o tom nikdo neví a nikdo se ho nekoupí. Já teda doufám, že o tom vědějí ve Steamu, že to dochází, jo, že nedojde ještě k nějakému jako... Gabe New teď kouká na Fight Club a říká, sakra. No, ale rozumíš, jak jsem tady byl minule, jak jsem se tady stěžoval na to, že ta jejich komunikace, že fakt jako by s tím měli něco dělat, tak jako pak jako najednou to nastartovalo, takže možná, že se Gabe jako dívá, no. Krásný, jo. Tak to gratulujeme. Takže jako Gabe, díky. Vy, kteří jste nehráli Inquisitora a máte rádi hardcore RPGčka, takový oldschoolový, tak myslím, že tohle je velmi dobrá hra, která splní všechno, co od ní chcete, od takové záležitosti. Super, to se nám udělala radost. Jsme na tebe pyšní, Lukáši. Jsi dobrý český vývojář. Součástí samozřejmě podíváme se teď. Bude oftalmologická příručka, prostě že v tom pěnou, že jo. Podíváme se teď na to, co dělají jiní čeští vývojáři. jsem se jednoho rána probudil, podíval jsem se na Games a tam jsem zjistil, že Arma 3 sice vyjde, ale že nebude obsahovat kampaň, že to bude multiplayer a nějaké izolované mise, ale nebude tam takovýto příběhový maso té hry. A říkal jsem si úplně jako what the fuck, co se to na nás tady ta bohemka snaží vytáhnout, jak si vůbec může dovolit vydat hru, která tohle nebude obsahovat. Co byste k tomu řekli? Já bych k tomu za prvý řekl, že vstáváš teda dost pozdě. No to jo. Já chodím spát, objevilo někdy odpoledne. No to většinou tak vstávám. Po té, co posnídáme. Ale to... Druhý nevím, bavili jsme se tady o tom včera docela jako s Alešem, s Ulrikem, který z toho byl dost jako konsternovaný, jako že prostě říkal, že jako pro něj zážitek jako z Flashpointu třeba byl takový, že prostě že přes tu kampaň se s tím nějak jako seznámil a pak třeba až později hrál multiplayer. No tak si počká, no jasně, ale je to takový zvláštní, ne? To, jako prostě já měsíc před jako vydáním. Zvláštní není, jako když člověk se podívá na to, tak vlastně, že jo, na Steamu, jak je ten Early Access, jako tak tam je možný si tu Armu jako betu vlastně jako koupit už několik měsíců. Mm-hmm. Jo. A oni vlastně co teďka řekli? Jako řekli, že ta beta už prostě jakoby, už to bude jako nějak doladěný, prostě někdy v září. Takže akorát se změní jako nadpis, že ta hra je teda jako hotová. S tím, že myslím, že je dobrý, jakože řekli, že ta kampaň bude, že to budou updaty zadarmo, takže já si dokážu představit, že nějaká západní firma by řekla, no tak my tam teďka máme takovou jako kampaň z takových jako jednoduchých jako misí a pak budou DLCčka, že jo. Takže podle mě se nic jako nestalo, že jo. A zároveň jako Arma 3 je 10. nejprodávanější hra na Steamu už teď, jako jo, takže vlastně se podle mě nic nestane. Jako. Mně to jako přijde vtipný vzhledem k tomu, že oni říkali, že chtějí, aby to bylo trošku přístupnější ta hra, než byla ta předchozí, aby se to dalo líp ovládat, aby jako třeba ty kluci, co hrajou nějaký ty lineární koridorovky, tak aby si k tomu sedli a chápali, že když mají ty ruce na klávesnici a na myši, takže se to ovládá stejně a mohli to hrát. Jenže ty kluci si to teď pustí a zjistí, že tam nemají tu kampaň, že jo? Takže budou jako z toho takový jako možná trošku zaražený, nebudou toho moc skočit hned a jet nějakým příběhem nebo nějakým. Bavili jsme se třeba o tom, jako jak se k tomu postaví třeba recenzenti. Jako. No to je jiná věc, jak se k tomu postavíte. Jako... A to já se k tomu nějak rozumím. Jako ve chvíli, kdy máš 10. nejprodávanější hru na Steamu, tak je ty recenzenti, no já nevím. No. Jako to je pravda, určitě. Karle, co si o tom myslíš? Nic. já v tom nevidím problém. Pro mě a jako... Já, když jsem na to budu koukat jakoby z obchodního hlediska, tak na mě to působí tak, jako kdyby si řekli, že nepočítají s tím, že do toho nastoupí noví hráči, noví lidi, kteří nehráli 1 a 2, že počítají s business modelem, že to je prostě pro věrnou kórovou komunitu Army. To 10. nejprodávanější hra, jaká core komunita, že jo? To je masovka, jako. Že to 10. nejprodávanější hra, tak je to masovka. Jako. To není jako pro nějaký jako militaristy někde zalezlí. Jako. No jo, ale pořád se tady bavíš o tom, že oni měsíc před vydáním nebo 2 měsíce před vydáním řeknou, že tam prostě, já nevím, tak když ne půlka, jak třeba 3 prostě plánovaného obsahu jako nebude a dodají ho později. Že? Což jakoby může spoustu lidí... Což je určitě lepší, než kdyby řekli... Asi je to lepší, než to vydat zabagovaný. Jako. Vydáme to, až prostě tam jako odložíme to prostě od riziko, co tam měsíců, riziko, co tam prostě může být. Hry od Bohemky jsou známý tím, že prostě bugy tam v nich prostě jsou. Na začátku. A bude jich tam míň, protože no a teď to jestli míň, tam, no jasně, a jestli to bude jako úměrný jenom, to znamená prostě vydají v září hru, která jako nedej bože bude zabagovaná, no bude mít třeba bugů hodně a... Tak to by se asi jako stačilo podívat prostě na Steam jako do nějakých diskuzí, jako, jak moc si tam hráči stěžují, jak moc je odladěná ta beta už teďka. Ne, tak jako je fakt, že třeba v těch diskuzích to nebylo. A když mám preorder a tohle to se stane, tohle oznámí, tak můžu to stáhnout? Jako, že to není jako to, co jsem si chtěl koupit? Tak když máš preorder, tak si nic nezaplatil dopředu. Pokud máš jako prepaid, ale preorder, tak je to jako jedno. Že? Když jsi koupil tu betu, že, tak se jako nic vracet nemůžeš samozřejmě. Ale je to takové, jako nepamatuju si na nějaký podobný případ, že by se prostě takové krátce před vydáním hry spočítali, že by třeba, já nevím, jestli už oznámili, kdy ty kampaně budou, jo, ale ono jako ta matematika jako toho vydávání je docela jako jednoduchá, takže by asi nestihli Vánoce. Že jo, a za to jako odložit to vlastně na příští rok, to už jako je prostě podle mě výrazně horší řešení, než to udělat takhle, no. Asi jo, no. Tak je fakt, že prostě dneska si všichni tu Armu budou hrát hlavně kvůli mulťáku. Komunita hráčů? Podívej se do chatu. Když se podíváš, no ne, tak co pak tady v chatu, ale když se podíváš prostě do diskuze, co byla prostě pod tím článkem, kde bylo jako kolem 200 příspěvků, mně to připadalo, že jako to nikomu zásadně tak nevadí. Jo. Všichni prostě tvrdí, je to o mulťáku a to, ale to je právě trošku to, co jsi říkal ty, že prostě jo, ty hardkoráři s tím asi budou jakoby OK, ale pokud chtěli na Armu 3 třeba nalákat nějaký nový hráče, tak ty do toho nepůjdou. Tak ty budou lákat, až ty updaty budou mít hotový, že jo, jako... Už jako, že jo, tím, že ta digitální distribuce dělá tak velký podíl, tak jakoby ten okamžik toho releaseu prostě není už jako tak dramatická záležitost, že jo, když máš jakoby už hru, která je známá, tak jako, že jo, a z hlediska třeba médií z toho výjdou možná líp, že jo. Teď všichni píšou jako, že se zbláznili, že to jako na poslední chvíli... Potom jako mají ty média recenzovat tu hru ve chvíli, kdy je vydaná, nebo si mají počkat z recenzí půl roku, až do ní budou ty obsahové... No ne, ale můžou teďka zrecenzovat multiplayer a pak... Tenhle ten problém bude... Pak můžou napsat jako o těch kampaních jako... Ale ten problém se ti bude jakoby rozšiřovat prostě u tohohle typu her, jo. Že ta hra nebude nikdy hotová, že to bude prostě fakt jak onlineovky. Prostě pořád tam budou něco doplňovat a vždycky to prostě musíš zrecenzovat na začátku, ve chvíli, kdy ta hra prostě nějakým způsobem vyjde. Ale to není problém Bohemky. No není, jasně, že ne. Váč, no. Jako, no ne, takhle, tak může to být i problém Bohemky, ve chvíli, kdy na začátku tu hru nemáš, ale recenze ti to strhají a ty budeš říkat, ne ty vole, vy jste kreténi, za půl roku ta hra bude lepší, vole. No, tak to no, tak... vám říkáme vždycky, tak jako já nevím, to se nic nemění prostě. No, že jo. A hrál jsi v poslední době Dekatlon? To je, panečku, lepšená hra. Dekatlon jsem hrál teďko, někdy. Převčírem jsem to pouštěl synovci na iPhoneu. Jo? A on to hrál? Jak dlouho? Tak 10 minut. Hezký. Docela dobrý, jako. Říká, že má nějakou hnusnou grafiku. To tomu nerozumí. To nerozumí. Je mu 11. Nepamatuje, no, prostě nepamatuje ty doby. Nepamatuje tyhle. Je mu 11 a poslouchá Tafroba. No jo, ježišmarja. Hele, ale člověk, který všechny ty věci pamatuje a který na nich dělal, který tvořil naše herní mládí, tak nedávno vystoupil na QuakeConu a tam měl několika hodinovou řeč, ze které si teď kousek pustíme. To advance the state of small scale development. And there's plenty of possibilities there. And when you look at what's happened with the open things, when you look at the magic of the web and or how Android's taking off, things that can be done broadly distributed for free can have huge impacts. They can have really large effects on things. But no, technology is not going to all of a sudden let you produce a AAA game. We can hope more and more stuff gets open source. That you know, that when you can just, and a lot of games like mobile games are done like that now, where you grab a physics engine over here, you grab a rendering engine from over here. And that's going to continue, and that's going to get better and better, and it's remarkable what people can do in the mobile space by cobbling things together there. But it's not going to take you to modern warfare. It took you to a different place, and that's really great that it worked out this way, because... To byl John Carmack. Karle, co je na tom zajímavého? Já jsem to řekl předtím. Ne, jako mě, ta myšlenka toho, že vlastně... Já, když si poslal tohleto téma, že prostě tady jako se řeší to, proč jde software. Tam ne, tam už seš mimo záběr. Tady to musíš máchat, aby se viděli. Teď jsi úplně vytrhl z kontextu, což je tvůj cíl prostě oftalmologicky. Ty se svým zeleným tričkem dneska tady. Ale mě strašně se líbí, že id Soft je opravdu synonymem prostě herní firmy spousty lidí z druhé poloviny 90. let. A do té doby, než se objevil Blizzard s Diablem, tak 90% takový tý hráčský casual community, která tu a tam si zahrála, tak když se řeklo počítačové hry na PC, tak prostě id Soft je synonymem, prostě jak si každý vybavil id Soft. Nevybavil si nic jiného, ale vybavil si ty Wolfensteiny, Doomy, současně k tím nějaký ty Hexeny, Heretiky a tyhle ty věci, které na Hexíny, na kterých oni měli podíl, nedělali to samozřejmě jeden měsíc, nebyli to takový střelci. Nicméně jakoby to popovídání si o tom tady, myslím si, že to sem patří, tak takhle jako. Rozhodně, no. A ten člověk pořád žije, že, který to udělal, ten Carmack sedí a vypráví o tom 2,5 hodiny, jak jako se mu líbí ten herní průmysl a nelíbí se mu ten herní průmysl. Ale nezasahuje, ale vlastně jakoby... Já nevím, 15 let, no, ono to bude možná už víc, že? Ale těch prostě x let dozadu, prostě když člověk hrál tyhle ty hry a stavěl si ty PCčka, tak prostě když vyšlo něco od nich, tak jsem šel a koupil jsem si, nebo jsem si to sehnal, protože jsem věděl, že to bude dobrý, že prostě... Platilo to i u Dooma 3? Doom 3 bylo moje první zklamání. Jakoby najednou... Doom 1 a 2 to byla přece řežba. To nebyla hororová hra, Doom 3 byla najednou hororová hra. Prostě to už nebyla ta akce. Snaha o hororovou hru. To je ale přesto všechno mě vlastně všechny tituly od nich vždycky nějakým způsobem bavily. Já mám rád to jejich vidění světa prostě v těch hrách a baví mě. Prostě. No ale to mluvíš jakoby ze zkušenosti 15-letého Karla Drdy, který sedí u svojí 286 a hraje Wolfenstein. To bylo někdy 15? Přesně tak. A jakoby dneska opravdu, jako, když říkáš tohle, tak to znamená, že jsi vázaný na ty vzpomínky. Když ano, dneska ano, něco vydá i co, tak přece jako ty o toho nemůžeš očekávat to též, nebo jako to ti to nepřinese, že? A pak jsi jako zákonitě zklamanej, že už to není tak skvělý, jako to bylo, když ti bylo 15. To je pravda, je to takové, já říkám, id Soft byl pro mě ve své době takovým bavorákem prostě herního průmyslu, prostě to bylo to nejlepší. Dneska už je z něj jako i tráboš trošku. Jo? Pak dneska tím synonymem pro těch hráčů je třeba Blizzard, že jo? Prostě na Blizzard všichni koukají tak, jako se v té první polovině, nebo v polovině 90. let koukalo na tyhle ty týpky. Že většina lidí prostě, já si pamatuju, jak se prostě, když se začalo chodit do hospod v těch 18, 19, tak jsme rozebírali prostě, proč Romero odešel z id Softu a hrozně jsme to jako řešili, a že teď už ty hry nebudou takový, jaký byly. Přitom ten Romero s nima vlastně dělal jenom menší část prostě jejich existence a do dneška ten stín jeho odchodu nad nima visí. Neustále se to omílá ve článcích, se to opakuje. Že tomu dnešnímu 16-letýmu nebo 18-letýmu, jo? Pro nás více třicátníky má id Soft tenhle ten status kultovní firmy, prostě, kdežto pro dnešní náctiletý, který hrajou hry, na co pokračuji, tak to už nemá, to už není ta značka, jako když vyšlo... Jasně, když se teď řekne, že má výjít Doom 4, nebo že by mohl výjít Doom 4, tak jako s tebou už to taky ani nehne, že jo? Ne, jako nechceš novýho Dooma pravděpodobně. Ty chceš jako si pamatovat na to, že si hrával Dooma kdysi a jaký byly ty časy, když jsi chodil do hospod a bavil se s Voromerovi. Když se řekne Doom 4, tak si řeknu, tak to asi budu chtít hrát, protože mě tenhle žánr baví, mám vlastně ze všeho nejradši. Baví mě. To je coming out, pane bože. A prostě proč ne? Jako? Proč ne? Ale není to takový to, že bych se klepal a odpočítával dny, kdy to vyjde. To už asi ne prostě. Už se klepeš sám o sebe, ne? Teď už se klepu sám od sobě. Jo. Martine, co si myslíš, ty jsi recenzoval Dooma 3, že jo, v takové té slavné recenzi. Myslíš si, že id Soft už je za zenitem, nebo že ho ještě čeká nějaká sláva? Tyjo, já nevím, jako to se hrozně těžko, to já navíc teď čtu článek, na který mě tady upozornili v chatu. A sice, že teď oznámili lidi z Oculus Rift, že John Carmack je jejich nový Chief Technology Officer. Aha. Takže jakoby končí v té funkci CTO v id Software, bude dál s id Software nějakým způsobem spolupracovat a bude tam něco dělat, neodchází z té firmy tedy jakoby úplně, ale bude dělat Oculus Rift, jo, což mi prostě připadá jako dost drsná změna. Ne, ale když jsme se jako spíš vrátili k tomu, o čem vlastně byla řeč na tom QuakeConu, jo. Já nevím, mě teda rozesmál, když jsem si tu přednášku spustil a on říkal, minule jsem tady mluvil 3,5 hodiny a letos to bude výrazně kratší. A teď se podíváš, vole, a tam 168 minut to video. Jo, a je fakt, že on tam propravil, je to fakt ale docela zajímavý. Proč to vydává jako video, jo? No, že to takhle klikáváš a furt jako... Je to v podstatě jako když... Jako kdyby... V 58. minutě si sedne. Počkej, kdyby Carmack tohle to prostě sepsal do nějakého článku, tak si myslím, že je to na takovou jako hezkou brožurku, kterou by mohl vydat jednou za rok, jako takovou Carmackovu zprávu o herní branži prostě. A myslím si, že by to bylo jako mnohem záživnější si to číst, než se na to dívat jako na videu. A on tam má spoustu jako fakt zajímavých postřehů, jako fakt tam hodnotil Kinect, hodnotil tam strategii Microsoftu, Sony, co si myslí o Vitě, co si myslí o Wii U, prostě monitoru, ty monitory hodně a prostě high-resový displeje, jakou mají budoucnost a tak. Fakt tam probral prostě úplně se jednou za rok jako vypovídá. Jednou za rok se tam jako vypovídá. Je takový, jak je opravdu vzdálený, za terapeuta, že úplně už jako jinde. Je to fakt zajímavý, asi se to nedá uposlouchat jako najednou bez ztráty nějaký pozornosti, ale fakt sklouknul jsem asi půlku a byly to fakt jako i zajímavý názory, že myslím si, že kdyby se to dalo rozebrat jedno hezky po druhým, tak jako se tady můžeme sedět x hodin. Všechno je pravda, ale už ani on podle mě nemá pro tu herní komuniku ten status té ultrakultovní osoby, jako měl před těma 10-15 lety, že prostě chlapík povídá, chlapík, co tomu rozumí, povídá. Ale už to není, že by všichni hltali ty jeho, takhle prostě. A on jako ani před těmi 10-15 lety, to jsem tady několikrát říkal, podle mě nebyl tím člověkem, který by bavili hry, jako hrát hry, ale že ho spíš zajímalo, jak rozlousknout ten problém, třeba jako 3D engine, jo? Jako jak rozlousknout ten programátorský oříšek. A v těch jejich počátcích to tak bylo. Odpovídá tomu, ideově ty hry vymýšlel vlastně úplně v těch prapočátcích. Ty si pamatuju na to, co jsem četl Romero. On byl ten technik, že? On Tom Hall a Romero, že jo? To byli dva, kteří dělali ten obsah, on byl ten technik, přesně. Byl ten technik, no. A to jako, že teď dělá do Oculusu, tak dává celkem smysl, protože on se nějak seznámil s tím Palmerem Luckem, s takovým tím mladým géniem, který vymyslel ten Oculus v nějakém fóru undergroundovém, kde všichni řeší tu virtuální realitu. Budou k těm brýlím přidávat takový pytlík na blití? Víš, to je inovace těch brýlí. Dobrý. Jedeme dál. No ale každopádně jako jeho přestup do Oculus Rift mi připadá fakt teda jako, že největší zpráva teda rozhodně těchto prázdnin, jako, nebo jedna z největších zpráv těch prázdnin. To je fakt jako zajímavý a vidět, že asi tomu fakt hodně věří. A on je v id Softu pořád jakoby... On byl v id Softu právě CTO. Jako šéf technologického vývoje nebo prostě něco. A je furt majetkově provázaný? To určitě, jo. No. Asi nějaký procenta tam prostě to, tak většinou to vlastní jako Zenimax, že jo, ale podle mě si tam nějaký procenta musel nechat, jako. No, každopádně tohle mi přijde zajímavé. Škoda, že je to takhle jako čerství, že si to nemůžu pořádně přečíst. Ale slyšeli jste to v tomto podcastu, který je plný jako zajímavých zpráv a novinek, od Lukáše Macury až po Johna Carmacka, jako to je famózní. Ještě jsem vlastně tady měl v tom scénáři napsáno, jak jsem tady na to několikrát trapně narážel a nikdo mě nevyslyšel, že Doom 4 je u ledu, jak se zdá, podle všeho se vyvíjel, ale id Soft ústy toho Toma Vilice, nebo jak se jmenuje, prohlásil, že na to nemají momentálně energii, talent a že to prostě není, jaký by to mohlo být a že ani na další rage se nemá. To přesně říkali u trojky 3/4 roku před vydáním, si matně vybavuju. Jo? No. Aha. To se říká, vždycky jsou ty taktiky, rozumíš? Oni to nedělají, pak to řeknou, že to dělají. Jo. Před 3 lety taky říkal Lukáš, že nebude dělat Hexy, že jo, a najednou je tady prostě, že jo, prostě. Tajně na tom dělali 3,5 roku a pak prostě řeknou. Ale tak jako to nemůžeš jako vynášet prostě všechno, ty jo, jako už nikdy nic neřeknu. No a máš to, člověče. Já, když jsem tam v létě za nima chodíval, tak tam kreslili trojúhelníky, tak něco tomu chybí. No, pak jsi tam nebyl, to jsme kreslili 4. To se říká iterace, víš? Takže prý měsíc. No, 6úhelníky máme měsíce. Karle, ty rád vzpomínáš. A já bych tě poprosil, aby si v naší další novince taky tak trochu zazpomínal, protože ta je o hře, která je ti velmi blízká a zase se vrací. A podíváme se na ukázku. Karle, v klidu. Everquest, to je návrat velké značky, která možná bude nejlepším MMOčkem ever. Nebo aspoň tak se to snaží podat. Co si o tom myslíš? No já nevím úplně. Ty vole, teď si tady 2 minuty mechtal. Ne, tak já přerušil, já jsem o tom mluvil a ty si úplně přerušil. No musíš mluvit, když jsme na kameře, ne, když je trailer. Takže, den předtím, než Petr odjel svojí škodovkou s prošlou technickou do Polské lidově demokratické republiky, tak mě večer poslal na e-mail prostě odkaz na stránku téhletý hry. Já o tom vůbec nevěděl, že se něco takového dělá, prostě to poslal. A já jsem do 2 do rána prostě rejdil po netu a úplně říkám, ty vole, vrací se prostě doba, kdy budu sedět do 4, do 5 do rána u počítače a budu hrát. Konečně prostě, pro mě je EverQuest synonymum skutečný MMORPG hry, která nic neodpouští, která prostě nehraje na masu, nedělá prostě hru s příkrasama, je to skutečný prostě... A to mluvíš o jedničce, ne? No, jasně. Jasně, ale prostě říkáš si, to je hra... Tak jako když jsme začínali prostě... Jak se to jmenovalo tam? Star Wars Galaxies. Prostě trend prostě MMOček tohoto stylu je takový, že každá další hra říká, že bude lepší, větší, komplexnější, úžasnější a vlastně každá další hra zjednodušuje herní systémy, neustále něco odpouští. Já si přesně pamatuju, když jsem 2 roky dozadu prostě čet a hltal každý slovo o Guild Wars a říkal jsem si, ty vole, to, co tady jako ty chlapíci říkají, prostě to má jako fakt hlavu a patu, to by mohlo být ono. S nadšením jsem to začal hrál a po nějaký době zjistíš, že vlastně nehraješ, že ta hra ti dovolí vlastně úplně všechno. A pro mě, já vždycky říkám, pokud oni tady tvrdějí, že tady budeme moct měnit prostředí. To se mi hrozně líbí. To se mi strašně líbí, ale že něco půjde a pak, když to vidíš ve skutečnosti na tom monitoru, já říkám, aha, tak to je ono prostě, jo, takhle, dobrý, no. Tak dál, ne. Takže jako, teď to jsou jenom slova, ale prostě... Pokud... A myslíš, že tam v tom novém EverQuestu budou taky fronty jako na moby, jako byly jako v jedničce? Ne, tam byly fronty na lodě. Fronty na lodě, na mob, ale tam byly fronty na bose. Já vím, že tam se prostě... No, jasně, EverQuest, my jsme v té době hráli Asheron, že jo? A smáli jsme se všem, co hráli EverQuest, protože jsme říkali, jsou úplně blbí, oni tam mají fronty na ty moby, jako, jsou blázni, jako tam čekají jako ve frontě, ale to si už ho zabil, jo, dobrý, já jsem tady další. Ten Asheron je jakoby zajímavá věc, že si ho tady zmínil, protože Asheron's Call bych řekl... To je nejlepší MMOčko všech. Ultima Online je nejlepší. Neser se do toho. Ale řekl bych, s náma hrálo GM-ko, s náma hrálo GM-ko z Ultima Online, ta byla jako dobrá. Dobrá byla, tam se taky čekalo na bose. Občas se přemnožili orkové. Asheron's Call je hra, kde bych řekl, to je ten prazáklad toho zjednodušování v těch MMOčkách. Víc než z EverQuestu a z těch věcí, z Asheronu jsou Warcrafti, že jo? Právě tohleto rozmrdávání, ty vole, prostě přilákejme blbce, když se podívej, kdo to hrál prostě, jo? To ty vole, zavolejte Drakena, dožaduju se Drakena. Prostě. EverQuest hráli lidi, kteří tomu věří a kteří prostě chtějí projekci té postavy do skutečného světa. Což je prostě zajímavé. Že u EverQuestu jsem poprvé slyšel o tom, že se lidi, kteří se potkali ve hře, vzali v realitě. Že to opravdu byla tak, jako on se hrálo hlavně v Americe, že jo, jsem to moc nezasahoval do té Evropy, si pamatuju, ale že tam se poprvé jako stávalo, že chlapík potkal holku, druid, tyjo, něco, potkali se v realitě, vzali se a pak společně to jako hráli. Prostě, no, prostě, a to je fakt, že tohle se Drakenovi stát nemohlo, že tam i... Ale prostě, tak jako tento nehrál, že ne, v Asheronu, jako že se to stát nemohlo. To, že někam jdu v tom světě a prostě dneska kliknu a jsem tam a nechci být tady a Pepa je tamhle, půl tamhle, kliknu a prostě klikáš na nějaký body, point of interest prostě na mapě a přesouváš se po celém světě, jak se ti zachce v průběhu vteřin. To přece není skutečný svět, to je prostě zjednodušení úplně na dřeň, aby to mohli hrát úplně všichni. A je to akceptovatelný a je to pochopitelná cesta, kterou se ty tvůrci před x lety vydali. Ale pro mě, když jsem EverQuest Next, říkám si, ty vole, tak Jestli tohleto, jestli poserou to, udělaj to pro všechny. Neposlouchej ho, on by chtěl další Asheron, nic nebude. Jestli zachovaj z té upřímnosti a férovosti, které nic toho nezachovají. Zachovají 10-15%, tak to bude dokonalá hra. Nejlepší MMORPG, který co bude říkat první 14 dní. No jasně, no. Kvůli tobě jsem si koupil Guild Wars. Jako. Guild Wars nejsou špatný. Guild Wars nejsou špatný. Jako mezi MMOčkama ve sračka normální. Guild Wars špatný nejsou. A vůbec nejsou špatný, ale já teď tady mám... Ty vole, tam běhají nějaký lidi v latexu, ty vole, jako všechno to dělá za tebe, ty vole. V čem chodíš ty vole, jako, ale prostě, já mám čepici plus 10, Je pravda, že, což je ale hrozný, od Star Wars Galaxies a Vovka, který prostě je někde v tom, na té úsečce té hratelnosti a tomu vztahu k hráči někde jinde, tak vlastně a Pána prstenů, se ještě neobjevila hra, která by mě dokázala přivázat třeba na půl roku k počítači. Neobjevila. A teď tady najednou máš Elder, jo? A najednou se tady objevilo tohle. A teď tady máš dvě hry, jedna už prostě, obě dvě mají prostě nějakým způsobem totálně provařený univerzum, fungující univerzum. A říkám si, do prdele, tak jako u čeho zabiju prostě ty roky, další, než umřu prostě. Já bych rád dodal, že za Everquestem Next stojí John Smedley, který skurvil Star Wars Galaxies. No tak hurá. Sorry. Tak to bude nejlepší test. Skurvil? Jako... To už to nehrál. Jo, to už jsem to nehrál. To byly ty velký updaty, kdy prostě všichni přišli o všechno. Ne, ty updaty, kdy všichni přišli o všechno, to bylo furt, že jo, to se nějak jako nepočítalo. Někdo mi říkal, že prostě byl update, tam se říkal pracovně jednomu updateu ve Star Wars Galaxy se říkal update zápotocký, že tam byla prostě nějaká měna, že jo, přepočítali všechno prostě. Karle, jak moc jako to víš o tom Everquestu Next? Co vím, no čtu to, co vy, prostě. Jo. A... Já neznám nikoho z těch lidí, co to dělají, prostě. No ne, tak jako jestli prostě jako bys to mohl přirovnat k něčemu, třeba co existuje nebo neexistuje, nebo na co se v tom nejvíc těšíš. Mě třeba jako bere ten zničitelný terén, jo, jako jest... Ale to jsme četli všichni stejný. Tam nějaký kokot od nich tam říká, to dělá tohle a tamhle to a propadnete se o nižší level a prostě normálně zdeformujete, vole, skálu prostě a uděláte novou jeskyni. Tyhle, jako z huby můžu říct, co chci, jako prostě, jo. To je prostě dokovať to neuvidíš prostě. No ty můžeš i na Twitter napsat cokoliv, jako. No, pán je vtipnej, prostě má slaví dneska úspěchy, jo, po roce a půl dokončili obdélničky a dneska jdou na Steam prostě, tak tady prostě dělá haura, ale jako já když jsem se dočetl, že bude Everquest Next, tak jsem opravdu... Tož to má blbý jméno, ty jo, jako. Ani ho neřekneš. Everquest jako... Forever by bylo lepší. No bylo, no. Dalo by se to propojit. Jako mohli dělat třeba 10 let. Taková hipsterská hra. Everquest Forever prostě, jo. Chodili by tam v pláťácích, v čiltovkách, hrála by k tomu taková ta vodulá folková muzika prostě. Everquest Forever, tyjo. To by bylo boží. To by bylo boží. Nicméně prostě zničitelný, formovatelný terén. O tom se tady mluvilo už mockrát. Nevím kdy, ale už jsem to určitě někde slyšel. Nicméně, že jako tam je nějaká, tam byla to, co mě tam zaujalo, že prostě některé věci se prostě nerespawnují. Některá ta změna bude definitivní a prostě totálně změní to prostředí, jo. Že ty budeš jak kokot, prostě s gildou se spojíš s další gildou Martina Bacha a pak se spojíš s Macurovou gildou a postavíte dohromady celé město, prostě tenhle model a to město nebude za nějakou podělanou zónou instanční, ale bude to město v tom reálném, v tom skutečném světě, kde ty hráči hrajou, nebude to prostě někde za nějakým loadem, ale tam to město postavíš a prostě při tom, že budeš stavět město, tak někde prostě nasereš nějaký jiný dementy a ty po tobě půjdou a budou na tebe útočit a nakonec prostě se může stát, že dementy úplně vyhubíš, takže prostě nějaký, já nevím, třeba Tomáš Smolík se prostě do té hry připojí po 2 letech a vůbec tu figurku, to NPCčko neuvidí, protože my 4 jsme ho vyhubili, naše 4 gildy prostě, anebo naopak prostě je tak nakrkneš, že a uděláš nějaký fatální chyby v tom rozhodovacím procesu, že ty NPCčka tě prostě vyrasej a prostě to město tam nebude. A to je prostě poznat, že si ten Asheron nehrál, že jo? Protože to, o čem sníš, v tom Asheronu byla realita. Jako. Když se řekne Asheron's Call, tak si pamatuju level. Přijdeš do levelu a řekneš, jdete na oběd, jdeme. Nic, vole, hodinu nic, vole, jo? Jde panáček, prostě zelená, modrá, vole, mezi tím prostě pixelový panáček, prostě malej zmrt, vole, a běžej někam. Za hodinu se zeptáš, přesně, jdete na oběd? To já si pamatuju. No, ale všim si z toho, že v tom lebu jako hráli ten Asheron a nikdo se nedotýkal klávesnice přitom. Jo, no. A to byla až pozdější fáze. Já jsem přišel do levelu, tam všichni přesně jak jsi to popsal. A říkám, co to hrajete? A to je taková online, se podívat, to je ošklivý, jako. To není ošklivý, to je úplně bože. A říkám, já vidím, ne, že je to ošklivý, že? Bylo to ošklivý, já chápu, že prostě... A pak jsem si to nainstaloval a za 14 dní jsem říkal, to je tak boží, jako. Ultima byla nejhezčí. A pak jsem to hrál, já nevím, asi 4 roky. Že si tady říká jméno Jakub Červenka? No jasně. Jakub Červenka, to je tak 5 let, se k Everquestu vrátil. Aha. To je právě ono, že jo, prostě level hrál Asheron, skoro hrálo Everquest, takže já nevím, co to tady jako vyvádíš, jako. Tak já kvůli to jako tyhle... To nevěděl, vole, teď vole, ty si samozřejmě už myslí něco úplně jiného. Tak ježiš, že jsi to spletl s Asheronem, že jo? Jako ta Everquest, no jo. Aha, no tak to je guildy, jako. Na co bych formoval? O čem jste se tady vlastně bavili, ty vole? Proč, jako? Potřebuje někdo formovat terén, prostě. A vůbec jako Asheron's Next, že by mělo vyjít, ne nějaký Everquest Next, no. Ne, jako zcela vážně, ta informace se mnou zamávala, protože mě opravdu hra tohohle typu tady chybí prostě, jo. Volej nohy. Tak pravil Karel a my se podíváme, co pravili, no taková ta hra, kterou všichni hrajeme a nedáváme to najevo. We have Darth Vader Pig in our sights. Chewie, you're our only hope. You ready for this? Let's give it one more shot. In 3, 2, 1... It worked! I can't believe it really worked! Yes! New Angry Birds Star Wars 2. New stories, new levels, new characters, new powers, new sides to fight for, and introducing Telepods. For the first time ever, teleport your figures into the app. Customize your lineup and choose who you launch. All new Angry Birds Star Wars 2 featuring Telepods. Download the new app September 19th and look for... Tak to je taková hra, která se jmenuje Angry Birds a která má hrozný úspěch, kluci, že jo? Lukáši, proč uděláte nějakou takovouhle? Já můžu do toho vstoupit. No, je to tak 3/4 roku. Seděl jsem s Lukášem Macurou na obědě, kecáme o různých věcech a říkám, ty vole, řekni mi. A teď jako by prostě, to nemyslím nějak jako urážlivě, i když bych tě rád urazil, ale byla to jako by zajímavá věc, kdy já říkám, ty mě řekni, jako proč, když to Gyro je úžasná hra, bavilo mě to, je to fakt super hra, jak to, že to Gyro není tak úspěšný, co tomu jako chybí, ty vole, jo? A on to všechno, ten marketing a ten fame a to všechno, jestli si na to pamatuješ, si nakreslil na ten pivní tácek takhle ten prak jenom, tohle tomu přesně chybí, jo. Jo, no. Jo. A o tom to je prostě, že prostě málo kdy se málo komu podaří udělat něco, co se stane fenoménem. Prostě. Tak jaká by byla pro vás ta optimální mobilní hra, nebo jak si ji jako představujete, kdyby to nebyly zrovna ta kosu čtverce, nebo tak něco, ale co by měla splňovat, jaký kritéria? Třeba pro tebe teda, Lukáši, jako pro vývojáře, co by ty si potřeboval, abys něco takového dokázal udělat? No, já se jako ty mobilní hry jako moc nehraju, jo, protože když už jako hraju něco mobilního, tak si beru jako DSko. To znamená, že mě by se líbilo, kdyby na těch telefonech byly hry, jaký jsou prostě na handheldech. Mm-hmm. Jenomže ty tam prostě z mnoha důvodů asi jen tak jako nebudou, jo, spíš to půjde jako obráceně. Takže jako prostě komplexnější hru, no. A ty jsi, Karle, třeba jaký hry rád viděl na těch mobilních, které by tě nejvíc bavily? Máš něco takového? Jakoby... No, nic takového neexistuje, to je takový jako, že... Ne, nemáš to třeba jako postavení na to, že cenová hranice by měla být od do a že se... O tom jsme se bavili, že prostě vidím hezký obrázek, kouknu se na Google Play na video, já jsem teda androidista, Lukáš je takový ten druhý, prostě už dnes méně rozšířený systém, že? Ale prostě to, co jakoby... Kouknu se na cenu, kouknu se na obrázky, líbí se mi nějakým způsobem koncept, jak vypadá to dobře, tak si to prostě koupím, neřeším to. Jo, ta hranice prostě je těch 100-150 korun, kdy už jako opravdu přemýšlíš a ty si sám říkal, že prostě pak už dáš víc na to doporučení toho kámoše, nedáš na tu recenzi. Já třeba prostě jednu dobu u těch mobilů nebo tabletů bylo prostě jako měl jsem ten pocit, že řešíš úplně stejné věci, jako v 90. letech u PCček, že si řešil jakoby tu grafiku víc, než prostě tu samotnou hratelnost a to, jak tě ta hra bere. Prostě a vidíš, že tady jsou lidi, kteří umějí udělat hezkou hru, jako graficky, ale prostě ta hra se hraje báječně prostě. Jo, jako, teď jsem to řekl blbě, jako, ne, samozřejmě, že umíte udělat hru, která vypadá hezky, ale ježišmarja, to jsem nechtěl. Prostě, že neuděláte hru, která prostě by splnila nějaký prostě nejnovější trendy, ale podívej se, jako tady máš, vole, prostě, vole, kde nějakou píč, hloupost, jo, a nakonec prostě skejsneš u Where is the Water prostě s Mickey Mousem a hraješ to prostě hodiny jako s dítětem a baví tě to víc než nějaký 3D hry, kterých je teď na Android Marketu taky tuna prostě, nebo na Google Play, že jo, prostě. Že to není o grafice, že to není o nejnovějších nějakých trendech, jako možná mě chybí strategie. Nedávno mi prostě mé srdce zaplesalo, když jsem se dočetl, že opravdu vyjde regulérní prostě Transport Tycoon, ne prostě ta konverze, ale opravdu od toho Chryse něco, prostě, že vyjde opravdu Transport Tycoon. Tak jsem si řekl, kdyby tohle jako bylo na ovládání prostě vychytaný, bylo to na tablety, tak si to velmi rád jako zahraju prostě. Jsem zjistil teda, že jako nejvíc her, který mě drží dlouho, tak jsou takový ty, který se dají ovládat jedně, maximálně dvěma prsty. Jako jo. Ideální opravdu jedno ťuknutí a kratoučký úrovně, který třeba trvají 5 sekund, jde o to jako ťuknout ve správnou chvíli, aby ta postavička někam skočila. Jako, a to mě fakt baví, jako jo. Takový to jako skoro až pixel perfekt. Já jsem říkal přesně jak říká. Jako vyšlo teď v poslední době několik jako takových těch alá wipeoutů, který vypadají graficky úplně úžasně. To se nedá hrát. Takhle ale... musíš dělat prostě, jo, na tabletu je to o tom, že prostě dostaneš křeče tady, na tomhletom dostaneš křeče tady a nakonec prostě... Ani na jednom nic nevidíš, že se s tím hejbeš. Ani na jednom nic nevidíš, že s tím hejbeš, jo, a nakonec prostě zjistíš, že vlastně, když bych jako si sečet čas, u čeho jsem strávil nejvíc času, tak jsem prostě hrál poslední měsíc Hero of Many, což je prostě slátanina od nějakých Čechů z Brna. Jsou to Češi? Jsou to Češi, když a z Brna? Jo, takže prostě, nicméně ta hra mě prostě si řekneš, jako, to je prostě nějaká jako úplná nesmyslnost, jako prostě jedno bílý sbírá ostatní bílý a ho naháníš černý nebo před černým a uhybáš. A je to prostě úplně triviální, ale prostě tě to chytne tak, že tě to opravdu... A myslíš, že tady tohle je ten začátek úspěchu nějaký hry, že když tě to chytne tak, že o tom řekneš svým kámošům, nebo že jako teda ty kluci se udělali Hero of Many, tak museli, já nevím, rozhazovat reklamy všude možně a museli jako aktivně pracovat na tom marketingu. Já nevím. Jak by to měl třeba udělat Lukáš, jo? Který tady udělal právě hru nějakou, tak měl by jako čekat, až se sama chytí, anebo by měl investovat. Hlavně by si neměl nechat radit od Karla, si myslím. Ne, to by bylo právě zajímavé. Jako. Ne, mě by to taky zajímalo, Karle, poraď. Karle. Ty se v tom pohybuješ prostě léta v tom marketingu, tak poraď. Já se prostě v tomhle neodvažuji, jako radit. Se neodvažuje. Ale prostě třeba vaše Gyro, z mýho pohledu, byla prostě úžasná, zábavná hra a prostě já nemůžu říct, že byla neúspěšná, ale prostě je to hra, která by si zasloužila mít tu hysterii kolem sebe na těch mobilech. A kurva, jak to, že tahle hra to neměla a má to jiná hra, která vypadá hůř, je méně hratelná, není tak zábavná. Kde je ten návod na ten úspěch? Hrajou v tom roli podělaný sociální sítě, komunita, novináři, podplatíš někoho. Jako nedokážu to definovat, co stojí za tím úspěchem, kolikrát horší hry Prostě jako nebo cílíš na příliš chytrý lidi, musíš prostě se trefit do vkusu dementů, 90% ne, tam máš problém, že ta uživatelská základna je obrovská a ve chvíli, kdy neděláš hru pro všechny, tak seš jako v hajzlu, protože se strašně špatně cílí na nějaký segment. Prostě ty nemáš jak těm lidem říct, prostě všechny ty story jsou koncipované strašně jako zastaralé. To znamená, že i když víš, co hledáš, tak to v tom storu jako nemáš šanci najít. Super jako úspěšná hra, kde vlastně otočili sexy téma, prostě miliarda her na téma nějaká infekce, a ty musíš prostě dělat všechno pro to, aby se ta infekce nerozšířila. A prostě osvědčený. A oni tenhle ten model, který prostě byl tisíckrát popřený, otočili a řekli, ty jsi ten virus a musíš prostě nakazit a vyhubit celý lidstvo. Jak ono se to jmenovalo? Mor. Mor? Se to jmenovalo. Ano, Plug Incorporated, myslím. Plug Incorporated. A jenom vlastně ta informace, jasně, že ti někdo řekne, ty vole, hra, už si to hrál, jak musí, už vole, já jsem vyhubil 4 miliardy lidí, jo? A najednou si každý řekne, tak to zkusím, tyjo, protože ty vole, jako, kdo by nechtěl vyvraždit jako celou země kouli prostě ve hře, jako otočit ten model. Takže říkáš, že Lukáš no prostě dát ke Gyru příběh, že ten vrtulník řídí gynekolog a bourat do mrakodrapů s tím vrtulníkem si měl, a ne prostě. Ne, hele, ale tohle je jako zajímavý příklad, jo, protože oni nedělali žádný marketing. No jako, jasně, ano. A ani nevymysleli nic novýho, jo. Prostě oni udělali kopy existující hry, která nebyla tak úspěšná. Jo, takže jako prostě dílo náhody, no. Co? Takže dotazy, jo. No? O Angry Birds nepadlo ani slovo. No teď jo, tak to byl takový jako úvodní trailer. Martin Bach, který je tady vlastně zaměstnaný v Tiskali, tak říká, že už se na to máme vykašlat na dotazy. To nevím, jak to s tím souvisí. Jednak tady nejsou zaměstnaný. Ty nejsi zaměstnaný, tak já jsem myslel, že teďka, že jo. To s tím úplně nesouvisí. No ne, takže si rozhoduješ o tom, co se bude dít. Já ještě můžu něco říct? Ne! Rogue Legacy. Hrajte to. A vidíte, říkal jsem to, on se snažil z toho vykroutit, ale je to tak, je diktátorský a všechny tady ovládá. Měl si říkat přece, jak jsme se to učili, retro Dekatlon, Gyro, Hexy. Kdybyste tu hru nazvali Gyros možná, a ne Gyro. Jo, tak by možná měl úspěch. Jo, Gyros a prostě nelítat s vrtulníčkem, ale prostě s falafelem, jo? Jsou tady dopisy a dotazy, které se nám posílali a můžete samozřejmě kdykoliv posílat na e-mail podcast@games.cz a nebo nám je volat na telefonní záznamník 226 258 505 pro všechny ty, kteří se teď momentálně dívají. Pánové! Tak, buďte hodný. Za chvíli se zase dostanete ke slovu. Pro všechny ty, kteří se právě dívají teď na video, tak začněte psát svoje dotazy do chatu, jestli nějaké máte, samozřejmě ideálně na Karla a nebo na Lukáše, aby kluci taky něco řekli, když jsou tak tichý během celého toho vysílání. A Martin bude sbírat ty dotazy a já přečtu tady ty z e-mailu. Hinek. Nazdar rváči. Trápí mě jedna věc, na kterou jsem nenašel odpověď, tak se zeptám vás, jestli třeba nevíte. Proč na Steamu nejsou hry s licencí Marvelu? A to, ať ty k filmu od Segy, tak všechny ostatní a hlavně ty od Activisionu. Je tam až poslední Spider-Man a Deadpool a krabicovky v obchodech nejsou dostupný a v aukcích zase jsou až moc drahý. A často to k nám ani neposílají. Activision kromě Bonda ze Steamu stáhl dřív i jiné hry, ale nevím, jestli tam ty Marvelovky předtím vůbec byly. Možná se nedohodli. Ne, tak jako když oni potřebují k vydání té hry nějakou licenci, tak tam prostě jsou dost jakoby speciální podmínky. Já vím, že jsme prostě, i když se jednalo třeba o cover mountech, tak to bylo vždycky tak. Toho krtečka, že jo, taky. Věčně se hádají, jako kdo může co vyrábět. Co ne, krtečka? Ale no, Miller, to je přesně jo, ono, že jo. Ono. Teď je prostě velký spor o tom, jestli nějaká polská firma může vyrábět nějaké věci, na kterých je krteček. Oni tvrdí, že mají smlouvu támhletu jako licenční. Tohle si myslím, že je něco jiného. Tady ne, oni mají ofiku smlouvu jako s Marvelem a Marvel jim řekne, prodávejte si to, kde chcete, ale v onlineu vole ne, prostě. No. Takže tím stylem, že jo, jako je to, že si ten Marvel řekne, ne, že, jako, že by byl spor, jestli můžou dělat Spidermana nebo ne. Tak já myslím, že jsem odpověděla se docela. Private Martin, nevíte, kam se z herní scény vytratil Tomáš Zvelebil, Karle? Netuším. Martine? Já podle mě se nevytratil, podle mě se potřeba nějakou firmu velkou zase. Vyvíjí 100 km. Vyvíjel nějakou hru. A podle mě píše do Square pořád a nedávno dělal nějaký videa k Fifě, k FIFA Ultimate Team. S Tukanem dělali něco na YouTube pro EA, takže nevytratil si myslím, že úplně. Druhá otázka, Martina, je dost na tebe. Proč přechováváte takovou zášť vůči předcházející redakci Tiscali Games? My? Kdo se to ptá? To je za nesmysl. Je podepsaná bývalá redakce Tiska. Je tady adresátí, pak pošlu. My žádnou jako zášť podle mě nechováme. Asi myslí JD. Nebo já si... To vím, že myslí jakože k JD mu, ale jakože my zachováváme zášť nebo něco takového, jako podle mě se do někoho... Jste přestali linkovat Eurogamer? To už přestal on. Prostě ne, to je jenom, ne, jako to jsou takový šumy ve vysílání, jako jo, tam nebude žádný problémy s nikým. Vůbec ne, s těma lidma, o kterých mluvíš ty. Luke Catcher, tvoří se dnes ještě nějaká budovatelská strategie? Jediná věc, o které vím, je Prison Architect. Nevíte, zda se kuchtí ještě něco jiného? Strašně mi chybí hry jako Team Hospital nebo Roller Coaster Tycoon, protože podobné hry se už dnes nedělají. Nevíte? Vůbec nevím, ale má pravdu, že mě tyhle hry taky občas chybějí. Team Hospital mě třeba hodně bavil. No. Dokonce jsem si ho, já nevím, před rokem jsem ho hrál. To je dotaz i na vás v chatu, jako kdybyste o něčem věděli, jestli třeba v té nezávislé scéně se něco neukázalo. Protože by mě překvapilo, kdy ty budovatelské strategie úplně... Tiny Towers vlastně, to byla taková budovatelská jako záležitost, ale to nevím, jestli na PC. Spoustu těchto věcí, všelijaký budování věží, městeček, že se odstěhovalo na Androidy a na iOS, ale je to takový... A sprznilo se to tam. Ale sprznilo se to tam totálně, protože přesně je tam ten model, že prostě chceš postavit okýnko, zaplať, vole, chceš mít okýnko s otevírací klikou, zaplať víc. No. Jasně. A až to všechno zaplatíš, tak to budeš mít, to je jako celý. A pak zaplatíš za to, že ti to stáhneme. Říká Tropico Black Hand, ale no. Možná jakoby použij private Martine Google, jakoby, nebo to není private Martin. Luke Catchere, použij Google, třeba něco najdeš. Jakub, celý život jsem hrál na PCčku a konzoli jsem nikdy neměl. PCčko už má nejlepší roky dost za sebou, takže plno nových her mi prostě ušlo. Zatoužil jsem po konzoli. Následuje výčet jakoby Xbox 360, PS3 a z nový generace by si Jakub rád vybral PS4, ale neví, co byste mu doporučili. Vyplatí se dnes kupovat old gen a jestli ano, tak PS3 nebo Xbox? Old girl, jako starý dívky kupovat? Tak, jako PS3 nebo Xbox 360, jakoby jestli, co se dneska vyplatí koupit víc, když chceš hrát třeba ty hry, který si nehrál, protože si to neměl. Si teď měl koupit jako jednu z těchto konzolí, která odchází, tak já osobně bych šel do Xboxu. Já taky. Já bych osobně teď nekupoval žádnou a počkal bych si před Vánocem. Bavíme se o tom, že si kupuješ, že si máš volit. Prostě, ale ne, i tak, prostě, já bych prostě, si, i tak prostě bych si Martin počkal. I tak bych si počkal. Já bych si třeba teď asi spíš koupil PlayStation, ale počkal bych rozhodně pár měsíců. Tady je prostě daná možnost. Máš si vybrat jednu z těchto dvou konzolí a řeknout, kterou si... Ale já mu chci dát užitečnou radu. Ne, to není třetí varianta. To je jako Poláček. Martin by si vybral. To není třetí varianta, vy jste hovorili. Ale vybral by si PS3. Končí země koule. Ale až na Vánoce. A zachráníš jenom tím, když očukáš někoho ošklivýho. Roubík. Ty vole, fakt. A ty ale ne, prostě nikoho, jako ty do toho táháš novou informaci. Já jsem neřekl, že bych si nekoupil žádnou. Takže ty budeš 4 roky čekat na to, než ty hovada dotěla. Ty jsi kretén. Jdeme dál. Já bych si vzal Xbox teda. Xbox. Jo. A ještě tady jedna otázka od Jakuba, že nedávno dočetl Metro 2033 a nadaci od Asimova a oboje bylo super. A jaké sci-fi bychom mu asi literární doporučili? Já nevím. Hele, přišli si něco od Harlana Ellisona. A nebo Kulhánka, pokud nečet. No, ale to není moc sci-fi, že jo? To není sci-fi? Upíři, ty vole, s brokovnicema, který jezdí obrněným autem a proráže, já nevím, neviditelný obrněnec. No to není. Neprůstřelný obleky, cestování časem. Já si myslím, že když tady... Jako... Neprůstřelný obleky mají policajti, ale jako, to je nic sci-fi. Tak. Pak ty hry vypadají, jak mají vypadat, ale... A se vždycky Lukáš sám vyargumentuje, aby vypadaly tak, jak vypadaly, víš. Jako přesně, Inquisitor, dělali jsme několik let sci-fi a teď tam řekli, že to je fantasy, vole, historický. Ondra, můžete mi doporučit nějaké zahraniční herní podcasty? Giant Bomb prý vysílá 3-hodinový podcasty. Posloucháte je? Můžete doporučit? Giant Bomb poslouchá Adam Homola. To je asi největší fanoušek. Ten to nedávno psal na svém blogu, jaký poslouchá podcasty. No, takže myslím, to se podívejte k němu. Nápad, a... Ale jak je ten blog? Overwatch.cz? Overwatch.cz, no. Myslím. Ale to, co si řekl Dominik, sledujte na Twitteru Adama Homolu, protože ten postuje na svůj Twitter prostě zajímavé věci zahraničních webů a tak dále. Prostě. Sledujte taky Karla Drdu na Twitteru, protože ten postuje takové jako zajímavé věci ze svého osobního života. Ne, mě spousta lidí říká, že Karla už si musela smazat jako z Twitteru, že se to nedá. Jako. Ne, to tak teďka jako docela zase jako vyklidnil, to tak přišly ty horka. Jako bylo tam teda období jako Karla. To se nedalo vydržet. Co? To ti pak jako ti ten telefon snad zabavili nebo někde upad, tak se to jako srovnalo, ale ne, nechal ho na autě. Jo, nechal to asi na tom autě. A tak ono je nejhorší, když se o toho převolejník, že jo, začnou spolu debatovat jako o něčem, takže se opravdu nejradši vyhodil. Twitter je prostě náhražka ICQ, že jo. No, pro tebe jo, no. Dotaz na Martina Bacha od Jirky. Kdysi v podcastu si zmiňoval jako svoji nejoblíbenější adventuru hru Broken Sword. Můžeš říct, co přesně tě na této adventuře bavilo, respektive co myslíš, že schází dnešním adventurám ve srovnání s Broken Sword? Buď prosím konkrétní, vážně mě to zajímá. No, to je pěkná podpásovka. No jo, co mě bavilo na Broken Swordu? Bavily mě jako ty dva hlavní hrdinové. Musím říct, že prostě byly perfektně napsané postavy, které se nějakým způsobem vyvíjely v průběhu těch 3 dílů, a, nebo vlastně těch 3, které se mi líbily, 4. se mi nelíbil. A dával ten vztah dohromady nějaký smysl. To mě bavilo. Líbilo se mi na tom, že byl to takový podobný styl příběhu, jak, já nevím, Indiana Jones, že prostě dobrodružný příběh, ale s nějakým humorem a s nějakou nadsázkou. To se dá říct, že mi chybí. Jako ne, víš co, jakoby, ono se nedá říct dnešní adventury, prostě, nebo jakoby nějak to odsoudit jakoby šmahem, ale prostě připadá mi, že se dneska dělají buď jako typicky humorní adventury, nebo prostě takový ty temný příběhy v uvozovkách. Moc prostě není taková ta klasická jako odlehčená zábava, prostě, která jako nebere se zase až tak vážně, ale zároveň to není jako groteska. Prostě, jo. Tak tohle je v podstatě asi to hlavní, no, co se mi prostě na tom líbilo. Dobře. Vlk. Čím jsem starší, tím více mi stává, že nacházím dobré tituly, ať už díky Fight Clubu, tak díky indie scéně. Bohužel ale zjišťuji, že není čas si všechny tyto tituly zahrát. To vede k tomu, že se mi v šuplíku hromadí nakoupené hry, které jsem nikdy nehrál. Řešíte někdy podobný problém? A jakým způsobem vybíráte, co si zahrajete, či si vemete na dovolenou a propaříte tam několik bezesných nocí? Předem bych chtěl říct, že to je výborný letní nickname. Letní? Dobře, no. Tak já myslím, že ta rada je jednoduchá, že jo. Já mám podobný problém, akorát, že já už kupuju zásadně hry jenom na Steamu a tam se prostě hromaděj, no a co, jako, že nezabírají nikde místo, mám jich tam asi 180, hrál jsem asi 4. Já jsem teď na těch ne, mně se teď líbilo, někdo nám napsal e-mail, úplně to s tím nesouvisí, ale pobavilo mě to. Nám někdo napsal e-mail, že jako k tomu novému levelu, že už nedáváme teda ty CDčka a DVDčka. A co on jako má sakra dělat, až si za 20 let bude chtít tu hru zahrát, tak co bude jako dělat? Tak jako by já jsem mu odpověděl, a co si myslíte, že byste dělali, kdybyste měl doma to DVDčko za těch 20 let? Máte jako nějaký dojem, že byste ho měl kam jako dát a kde přehrát a jestli by vůbec fungovalo, kdybyste ho měl kde přehrát? Víš, že ty lidi fakt pořád přemýšlí, že ta fyzická podoba ti zaručuje větší trvanlivost. Ne, že ti zaručuje trvanlivost. To jako vlastní, že jasně, to jo, máš, že to vlastní, že to máš, to je jedna věc. A druhá věc je, že si myslíš, že to je trvanlivější než ta digitální distribuce. Což samozřejmě digitální distribuce taky, o to můžeš přijít, ale o to fyzické jako médium... Před 2 rokama Sony, jasně, že jo? Jako... Ale o to fyzické médium můžeš přijít. Já si CDčka s muzikou pořád kupuju a mám je radši než MP3 prostě. Já jsem se koupil gramofon. Já bych tady Vlkovi rád řekl, že já si vybírám ty hry dost podle toho, co se dozvím od známých, že stojí za to, když to, a samozřejmě, že mi je vybírá potom ten, kdo mi zadává věci na recenzi, ale třeba když si povídáme s Lukášem Grigarem, tak podle toho je docela dobrý síto a vlastně Lukášovi vůbec tipy na hry, sledujte ho na Twitteru, tak stojí za to a dá se podle toho nějak vybrat. To byly letní slevy, že jo, na Steamu každý dotáže, že tam nechal mraky peněz. Já ne, já taky ne. Já jo. Proto sedíte na jedné pohovce. Já jsem si říkal, tohle jsem nehrál, tohle bych si zahrál, měl, uvidíme, bude čas, tak jsem si prostě... Já teďka kupuju taky jako proseny, víš, říkám, tohle by se jim mohlo líbit, jako tohle si zahrajou za rok. True Teller, nechystáte dát do levelu jako plnou hru balík indie her? To je na tebe. Balík indie her. Tu hru jako humble indie her. No, tak to všechno záleží na penězích, no. Jako asi spíš balík, asi ne. Jako. Ale chystáme ledacos. Třeba to farmaření, tam se dají balíky, ne? Ze slámy. Hele, druhá otázka, Lukáši, to je na tebe docela šitá. Jaký myslíte, že bude nástupce fenoménu zombie? O zombie fenoménu. Zombie. Ty vole, já jsem si zrovna dneska ráno na Google Play schválně koukal, kolik her je s tématikou zombí pro Android a jejich fakt, jako to číslo jsem zapomněl, ale jako, jo, ty to pašilný seznam. A já jsem hrozně rád, že jsem tomuhle fenoménu nepropad a že mě prostě štve a zastávám k němu úplně stejný postoj jako k cyklistům. Prostě... Hele, Karle, netahej do toho jako cyklisty, jo? Prostě nemám to opravdu... rád. Ne, nech to říct. Nemám rád prostě zombí hry. Ne. Nemám rád zombí hry. Co ty vůbec je to únavný... Budou cyklistické hry teda po zombí hrách. Je to únavný, opakující se prostě téma. Je to nudný už. To je jako šlapání, že na tom co je jako na cyklistech jako opakující se, no a co? Pej, co je na cyklistech opakující se? Ty vole, jako... No, Karle, to si vyřídíme potom ještě. Musíme trošku spěchat, protože těch otázek je hodně. Bude v budoucnosti jako host ženské pohlaví, nebo se snažíte držet pánskou jízdu? Ženské pohlaví. Počkej, protože ještě jednou. Bude v budoucnosti jako host ženské pohlaví, nebo se snažíte držet pánskou jízdu? Už jsme tady pár ženských pohlaví měli. A Lukáš Grigar je tady skoro furt. Má po nástupu nových konzolí vůbec Nintendo nějakou šanci v budoucnu? No určitě. Proč by nemělo? Tyjo. Po případě, co PS Vita a DSko přeberou jejich roli tablety a chytré telefony? No zatím se jim to vůbec nedaří. Ale teď k této změně, nebo k tomuhle tomu jako budoucnost Nintendo a takhle, četl jsem někdy minulý týden docela zajímavý, teď nevím, jestli to byl rozhovor, nebo prostě taková jako feature story prostě. Někde, kde bylo o tom, jako, že prostě Nintendo tady bude, jako bylo tady před 20-40 rokama a bude tady prostě za dalších 20-40 let, protože prostě to je jakoby fakt firma, která se prostě dokáže nějakým způsobem jako přizpůsobit. Hry na Androidu nebo hry na prodali přes 500 milionů přístrojů jako handheldů a konzolí dohromady prostě a na nich je zajímavý, že prostě jakoby nejvíc inovují v tom oboru. Jo, když jako se podíváš na firmy, které jsou tady dlouho, tak oni se nebojí jako přicházet s novejma věcma. Jo. Tak to prostě pravda. Jim to prostě za další třeba 2-3 roky jako přijdou s nějakou populárnou. A... Ale je fakt, že třeba Android je prostě trend teď hraní na Androidech. Všichni hrajou na smartfonech. Ale není to herní zařízení prostě, že jo. A je vidět, že se tomu snaží prostě přiblížit maximální možný míře, vymýšlet další featurky zařízení k tomu. Prostě ta škatule od té tlustoprtky, co teď prostě jste sepsuli, že jo, tak jako obuda. Jo, tak prostě jako podle mě Android sám o sobě jako platforma není herní, prostě jako ty hry prostě je to dobrý. Tak on to ani zajímavé. Jako systém to není dobrý, že jo. Ale to si nemyslím, to bychom si tady pohádali, ale prostě. Přece se nebudeme hádat. Hele, pojďte odpovědět na to, na co se ptá Jirka Šoltes, který se chce zeptat, jestli nevíte, jak to dopadlo s Ivanem Buchtou a Martinem Peclarem, to znamená těmi lidmi, kteří byli na uvěznění v Řecku z Bohemia Interactive. Jestli obvinění bylo staženo, nebo co se sakra děje? No podle mě nebylo staženo, podle mě to jako, co já jsem o tom slyšel, tak teď je to v takovém stavu, že čekají, prostě se čeká a že můžou taky čekat jako x let. než se prostě kolem toho něco hne. Zpátky. Protože tím, že oni je jakoby pustili z té vazby, tak už tam jako nejsou de facto žádné limity, kterýma se to prostě musí řídit, takže to fakt může trvat prostě jak dlouho. A pak to po x letech můžou úplně odložit. A jste zachytili, kterým směrem se ubírá teďka tam pokud tam pojedou za 2 roky, tak přijedou do postapokalyptické země, plný řeckých zombíků, jo, kde už nebude nic fungovat. A jediný, co ale já nevím, jestli jste zachytili tu zprávu, že tam teďka nějakýho Němce jako chytli, ale nějakýho jako 73. Já jsem to nečet, jenom jsem viděl titule. Říkal, ježiš, tak jako to možná fakt to, bylo jenom... Tam to jako, mně se to taky jako seplo, dal jsem si to do souvislosti, ale oni u toho i hned neopomněli dodat, že Němec, tuším, na těch ostrovech žil a fotil pro tureckou tajnou službu. Říkají... Řečtí novináři a politici a policisti. No takže asi jako žádný vývoj kolem toho. Nebo jako já jsem tady nic nezaznamenal. Ryu má dotaz na Lukáše Macuru. Pokud budu chtít jako vývojář prodávat hru na Gogu, Steamu, Desuře a podobně, podepisuje vývojář s digitálním distributorem nějakou smlouvu? A pokud ano, jaké jsou obecné náležitosti? Musím se například sehnat právníka, nechat si ověřit podpis a tak dále, anebo se ta dohoda řeší neformálně bez smlouvy prostřednictvím několika e-mailů? Všichni stále mluví o samotném vývoji her, ale mě osobně trápí právě ta politika, právo, biznis a věci, které přicházejí po dokončení hry, respektive ta problematika prodeje a distribuce. Dají se tyto informace někde dostudovat, třeba na nějakém blogu? Můžeš mi, Lukáši, něco doporučit? Kulaterazítko.com. Tak jako smlouvy se uzavírají vlastně úplně stejný, jako když se uzavírají smlouvy na retail, jakoby na klasickou distribuci. Takže jako bez smlouvy to nejde. Teď už se ty smlouvy dají vyměňovat jako e-mailama. Už se nemusí většinou ani posílat jako poštou, takže to je... A spíš jde o to, aby ta distribuce měla zájem vůbec tu smlouvu uzavřít. No. Což třeba Desura jako... Ta, myslím, že nemá žádný jako extra omezení, takže tam je dobrý začít. A... Nebo případně můžeš uzavřít smlouvu se dohodojčkem a to už to pak prodá všude. No. Nemusíš už řešit nic dalšího. Nějaký zdroj, doporučili jsme nějaký zdroj? Jako se o tom já píše, nevím, jestli se o tomhle informuje. Někde nějak jako píše. No, tak asi v podstatě, jakoby, pokud bude dělat nějakou indie malou hru, tak ji může dělat jako na fyzickou osobu, pokud bude dělat něco většího, tak se asi vyplatí založit nějakou právnickou osobu a pak jako už si musí nastudovat i ty náležitosti. Ono potom, zvlášť třeba s těma většíma firmama, může být jako potíž ve chvíli, když seš jenom jako fyzická osoba, protože oni budou chtít prostě nějaký jako úřední věci, které jako fyzická osoba nemusíš mít. A takže jako, ale pro ten základ určitě tak začít se dá jenom s PayPalem, že si člověk založí PayPal a může jako v podstatě začít jako i bez těch distribucí. No. A poslední otázka, co přišla do e-mailu, je od Kubilance. Ptá se, co se stalo, to je docela dost, Karle, na tebe, co se stalo s původně připravovanou adventurou Legend of Demonica, pokračování Demoniky? Ty já vůbec nevím, ale jako teď... To taky asi není na tebe, ne, ta otázka. To je neznalost zase, Karle. No, ví tady někdo? Ne. No já vím, že jo. Jo? No to proč bys to zrovna ty věděl, ty jo? Proč asi? No ty vole, proč? To řekni. No protože tu hru jsme vyvíjeli my. Karle, jo. Prostě, jak tohle prostě... Jo, já vůbec... Jako, no, Karle, jako... A my jsme vlastně udělali... Dostali jsme ho, ale... Udělali jsme demo, pak jsme hledali publishera, to se nám nepovedlo a prostě neměli jsme prostředky na to, jakoby tu hru udělat prostě nezávisle. No. Jasně. Byla naplánovaná jako příliš velká. No. Tak a teď už to víš, Karlo. Martine, to bylo všechno, co přišlo do e-mailu, takže přichází čas na tebe a čtení otázek z chatu. To musím číst já? No dobře. Jack 581, pojde Drda na Gamescom. Pojdeš. Pojdeš tam, nebo nevím. Tam nepojdeš? Nevíš, jo? Já myslel, že víš. Ale vím, už mám vyřízenou akreditáciu. A víza. A víza. Ano. A doložku máš? Tu potřebují Slováci. Nevím, proč se pýtá tímto způsobem. Miro, budou v Inquisitorovi na Steamu achievementy a budou tam padat kartičky? Ne. To je tady rychlý. Smejky, jak je to na Steamu s Coming Soon? Přestože vycházíte za pár hodin, vůbec jste se tam neobjevili. Aha, takže... No. Aha. 7. hodina rozhodne. V 7 by to mělo vyjít, jo? V 7 jakoby překlápějí, že jo, jako mají jakoby release hodinu, jako v 7 našeho času. Black Hand zase na Lukáše. Je pravda, že už si můžou upravovat profily her na Steamu sami autoři? Slyšel jsem, že to trochu uvolnili. No, tohle se změnilo. Já si myslím, že jsem tady o tom trochu mluvil minule, že úplně jako já nevím, třeba před 3-4 rokama to bylo tak, že se všechny prostě jako podklady poslali, tam to někdo jako ve Valve jako zpracovával. Teď už k tomu mají jako poměrně rozsáhlý jako redakční systém, kde se ty informace o té hře už si editují ty vydavatelé, ty vývojáři. Tak a potom Markus se ptá, jestli budou na Games.cz nějaký články probírající nějaké kvalitnější UGC moduly pro Shadowrun Returns. Tak to asi dáme jenom... To je otázka na Karla. Karel, co? Karle, víš? Já myslím, že budou. Jo, tak ve středu 6 hodin. Dobře. Takže to by bylo odpovězeno. A potom Emily se ptá, jestli to není jenom její dojem, ale že jí přijdou plakáty v levelu tmavé, psala to už do diskuzí a nikdo tam nic nenapsal. I na světle jí přijdou dost tmavé, třeba v porovnání s obrázkem, co si nebyl. No Lukáš tady mluvil o té oční vadě. To je přesně ten problém. Slečna nebo chlapec? Slečna by si měla počařit. A nebo by si tam měl zajít ten tiskař, jako to se neví, že jo? No, jasně. Takhle, jako... No, co bych k tomu něco řekl. Je fakt, lidí, že prostě jako boj s tím, že jako obrázky jsou tmavý, vedeme jako s tiskárnou a s tiskárnama už fakt jako celou dobu snad, co já jsem dělal level. Vždycky to vyjde prostě o trošku tmavší a jedno číslo jsme je jako, nebo prostě několik čísel jsme je zase třeba hodně zesvětlovali, bohužel to pak se na tom tisku jakoby hrozně projevuje, prostě, protože to jakoby vypadá to hnusně, je to na tom vidět, že je to zesvětlení. Otevřené dílně nevědomých, ty vole. Takže družstvo je možný... má tiskárnu a tam se tiskne level. Tady máte ten náklad, pojďte za mnou. Ty vole, byl to kytě. To mi neříkej, když to hodil 100krát, tak to ani jednou... Tak se to zabotí do břicha, vole, a už to nikdy neuvidíš. No, každopádně, takže je to možný, že jsou tmavší, ale nic moc s tím nemůžeme udělat, prostě, protože je to asi spíš o té tiskařské práci, než jako o nás, no. A co to jsou všechno. Světlejší barvy? To je další otázka. To je všechno. Jo, takhle. Tak v tom případě děkujeme, jestli tam už nic neposlali, on to Martin teď nic nesledoval. Podívej se tam ještě jasná. Neposlali tam nic, já jsem to sledoval. Teď přišel Karel. Co to je? Jak vypadá tajný německý pozdrav? To bych tady asi nevěděl. Tak to byly všechny. On už tam byl jednou ten dotaz a já jsem ho nepřečet na schvál, teď... Když se mě takhle blbě zeptal, jsem musel přečíst. Ale ještě to házejí na mě, nedávej pozor tamhle na to, poslouchej a neskákej mi do řeči, já jsem právě ukončoval dotazy. To byly všechny dotazy. Proč se tady bavíme, vole, tak to ukončím. My to tady celou dobu vedem v takovém poklidném duchu, a oni se do sebe takhle pustějí. Alexander Hemala herního biznisu nechal záhovat, ty vole. A je tady soutěž. Minule jsme se vás ptali, kolik hejterů je na internetu. Správná odpověď, a přišlo velmi málo správných odpovědí, byla 6. Vyhrál Lukáš Klvač a vyhrál Race Injection a Daisy tričko. The Race Injection jako ty hry, tu kolekci a Daisy triko. Nová soutěžní otázka. Je poměrně jednoduchá, ale předtím ještě než ji přečtu, tak poprosím Martina nebo Karla, někoho, aby se zanořil tamhle do zaklínačovské tašky z E3 a něco z toho vytáhlo, co budeme soutěžit. Tamhle ta černá s těma červenýma popruhama. A něco hezkýho, jako jo. Jsi si sedl na ten mikrofon. Ty vole, nehází to na ten mikrofon, ty vole. Jsou nový. Tak. Jestli to, tak to jsme soutěžili minule. Ten mikrofon. Tak počkej, tak. To jsme soutěžili minule. Jo, to se soutěžili. O to jste soutěžili minule. O to jsme už taky soutěžili. Tričko s několika tečkama. Tady prostě nevypadá tričko Pavla Dobrovského. To jsme taky soutěžili už, taky, no. Sakra, jako to. Tady nějaký... O to jsme taky už soutěžili. Nevytahuj to. Ježišmarja. No, ty vole. Je to samý. Tady pastelky. ale to znamená, že starý ceny, tak to je jako... znamená, že je Petr neposlal ještě, no. Takže... No, to je super, ale tak teď nemáme. No to není super, ale takže nevíme, o co soutěžíme. Bo Inquisitor na Steamu. Inquisitor na Steamu asi. Super. Ta Lukáš Macura tady věnuje do soutěže Inquisitora na Steamu. Boží české RPG. A ještě Hexy, by se mohl věnovat třeba taky. Jako kolekci her od Cinemaxu. Jo, ale Hexen vyjde kdy? No, měl by asi příští. To vyjde, to je v pohodě, vzhledem k tomu, jak to posíláme. Já myslím, že tady bude zajímavější ten Inquisitor teda. A otázka je, jak jsem nazval Lukášovu hru Hexen. Padlo to na začátku. Tak trošku jako posměšně jsem ji nazval a ten, kdo odpoví správně, tak z toho příští týden vylosujeme jednoho člověka, který získá tady Inquisitora od Cinemaxu. Ten s Lukášem Macurou a k tomu kód na Steam. Společnou dovolenou v Itálii. A bude to platit Drda, nebo to bude platit jako Dobrovský? Ne, normálně buď fair a udělej prostě den se mnou, prostě jako cenu do soutěže, strávíš den. Já myslím, že by bylo lepší den s Drdou, jako to už jako líp zní, jako den s Drdou. No nemá čas už. Ne, teďka řekne datum. No, teď řekni datum. Jaký datum? 21. srpna. No. To se něco stalo v dějinách České republiky, přátelé. No, to si odjel do Kolína minulý rok. Hele, končíme. Nejhorší zážitek z loňské cesty do Kolína, když jsem odešel za 75 centů čůrat na toaletu, vylezl jsem ven a uvědomil jsem si, že musím znovu zaplatit 75 centů, protože se nechce kakat. Karel Drda, děkujeme, že jsi přišel, Karle. Lukáš Macura, díky, že jsi přišel, Lukáši. Ahoj. Martin Bach. Čau. A ještě nikam neodcházejte, protože samozřejmě, i když tady Lukáš není, tak je tady 142. pravidlo klubu rváčů, které zní, když čekat ve frontě, tak jedině na bose v Everquestu.